tak dneska jsem tu s Explem a s Videjlem. a připravili jsme si pro vás challenge, který se jmenuje... Voda challenge. Sač voda. Many challenge. Wow! No každopádně je to challenge, ve kterým jde o to, že my si naplníme hubu vodou a potom se budeme muset navzájem nějak snažit rozesmát a ten, kdo to vydrží nejdýl, aniž by tu vodu vyplivnul, tak prostě vyhrál. No zdrově. Zdrově. Ty kokos! Ty satane! Dobře, první kolo má vydrej, ale počkat.